Ahoj krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska tady máme zase rozbalování klasického prenuzu za... Říjen to musí být, když je teďka říjen. Ono října, tak je asi zaříjen, že jo? Asi jo. Já myslím, že zaříjen. Dobře. Třeba. Zase časopis, moje chvilka pohody. Říjen, je tam. Říjen, yes. Tak jo, tak já beru první věc, která mě zaujala, a to jsou nějaký chipsy od značky... Like chips. Jan Zikmund. Like chips solené. Společnosti Jan Zikmund. Dobře, takže od nějakého Zikmunda. Snad nedá nic zkazit, ne? Na solený. Fajn. Nedá, dobrý. Tak mě zajímalo, ale toto. Jsem takovou kolik studoval, bych trochu něco věděl. A takže já tady mám Fruitimo o Aquila. Je to z graniny. Pomeranč a grape. Tady tu novinku jsem chtěl vždycky ochutnout, že mi se líbila jak ta flaška. Ta je taková... Je pěkná. Zvláštní, tak i ten pomeranč grep, to přijde jako syrup strašně, takže jako já jsem na to měl vždycky chuť. Výborný. Strašně sladký, ale výborný. Jo. Moc dobrý. Je osvěžující. Je to nějaký zdravý džus právě, co jsem se dočetl. Proti klasickým džusům obsahuje Fruitimo o 20% méně kalorií, ale zůstává 100% přírodní bez konzervantů. Je to fakt dobrý. Výborný. A já si úplně představuju, že si z té flašky můžu udělat vázu, protože fakt vypadá jako dobře. To jo. Je to jak ten, jak se to jmenuje, ty tvoje čaj, takový ty, jak si z toho děláš vázu? Arizona tea. No. Mají taky jaký pěkný lahvar. A tohle je fakt takový fakt hezký. Já jsem další věc a... To jsou nějaký tyčinky zase od Korny, Flapjack. Máme příchuť brusinka a to je dýňový semínko a kakao. Tak bych chtěl vyzkoušet, to je takový ten, co mě od ty Korny chutná. To je fajn vůbec. Dýňový semínko je jako moc nefajný. A já. Dýňový semínko bylo dneska dost. To jo, to je ta dobrá hmota. Hmota. Mám dýňový semínko, asi ne. A není tam cítit. Výborný. Ne. Tam není cítit. Ne. Dělej. To není dýňový semínko. Je? Ta čokoládová je dobrá, to je divný. To je sladký strašně, ale je dobrý. Tady to aspoň nějak chutná, tak to mi teda moc nechutná. Ne, já si tady vyberu něco, co je pro mě netradiční, ale jelikož už jsem to někdy zkoušel, tak si to vezmu. Je to čaj, jemča, žaludek a střeva, bylinný čaj. A tady ty bylinný čaj mám strašně rád, ať jsou na cokoliv, na žaludek, na střeva, na bolení hlavy nebo... Já nevím, na cokoliv, prostě tady na nachlazení, prostě ty čaje prostě od jemčí mám strašně rád. Ale hlavně ty byliny, ty strašně krásně voní. Takže jako mám radost, že se tady ten produkt objevil v Renuzu, protože to je jako fakt super. Fenikl, kmín, rozmarín, lékařská anís, ježišmarja. To bude krásně vonět, bude to sice převonět, bude to super. No, to je takový jako, akorát na pos... Nevím, jaký to může být účinky. Tak, já si tady vezmu zase něco ve skleničce. A je to Hellmann's tatarská omáčka light, takže to budu jako neskazí se nic. Zrovna nám nedošla. Tak máme do zásoby. Takže takhle klasika ani Hellmannská. Ani nevím, jakou tatarskou, no, tak máme. Teď myslím, že máme nějakou albertiáckou. No, ani nevím. Dlouho jsem neměl žádnou tatarku, tak...
Možná už došla, já nevím. No já jsem si teďka právě vůbec jistá. Já si tady vezmu věci, které bych nechal na tobě. Ale momentálně to zkusím. Už zase. Proč? Pořád, dokola. Sušené droždí a droždí. Ne, co obě sušená? Obě jsou. Proč to tam furt dávaj? To je furt dokola. Nevím, jaký je v tom teda rozdíl. Není. Asi od každé je to jinak. Jiná značka, no. Od jiný firm. Jinak jako takhle je to... Jako nevařič. Ale takhle je to asi podle mě, že to je od každé... Mě zmátlo, že to je od každé jiné firmy. No, teď jo. Jeden je SAP Instant a druhé nulí. Takže... Tady tam bývá už tradičně snad Myslím, že už tady tohle, myslím, že už mám asi... asi tisíckrát. Chleba nepečem, ale asi začneme. Hlavně když peču, tak já používám to klasický prostě kostkový droždí a ne tady sušení, to vůbec nepoužívám. Použila jsem tak jeden sáček z těch všech, co nám přišli. Bys dělala ale chleba, ten na Vánoce, ne? Jo, já jsem to zkusila, jako šlo to s tím, ale jo, já jsem prostě zvykla na to kostkový, to je, mi přijde lepší takový. Takže, droždí. Mám tady zase nějakou mouku od babičina Volba, mouka ze pšenice Špaldy. Mouka špaldová, hladká, hodná na bábovky, koláče, perníky, sušenky, palačinky, libance i domácí slané pečivo. Takže to mi udělalo velkou radost, špaldová mouka je super. Z toho jsou dobrý právě nějaký zrovna ty koláče, to jsem zkoušela něco a bylo to moc dobrý, takže zase něco z toho pak vyrobím, to je, až budu mít troubu. To je mamka, ne? Děláš špaldové mouky nějaký tady ty věci, ne? Jo, mamka z toho dělá i knedlíky, normálně, kynutý. Já vím, aj nějakou buchtu, ale nám dávala ochutná. Jo. Strašně suchou. Nemá rád suchý buchty. Já to taky moc ne, ale... To jsou takový ty buchty, takový ty drobinkový úplně, které jsou úplně suchý, ale úplně dostatečně suchý. A já mám rád, když to má nějakou náplní, nebo... A myslím, že dělala možná i vánočku z toho a byla fakt dobrá. Takže z toho něco vyrobím. A poslední produkci vylosuji teda já, tentokrát. A zakončím to tím. A... Budu teda přemýšlet hodně, co to je, ale myslím, že asi vám to dám. Je to teda od Podravky a je to Ajvar jemný. A ani vám možná neřeknu, co to znamená, protože nevím, tady co to je. Tady to máš napsaný. No ale jako mě to moc neřekne. Pasterizovaná zeleninová směs papriky, baklažán, paradajek. No takže nevím, čemu se to... Zajímá příloha připravená speciálně vybraných paprik a lilku. Nevím, čemu bych to asi využil, ani jako like, ani jako, nevím jak, ale mám nápad, teď mi to napadlo. Můžete mi napsat dolů, do komentu, Ajvar, k čemu byste toho tak použil, nebo jestli víte, k čemu se využívá, nebo na co se tak tam, abyste mi poradili a rozšířili trošku obzory tím. Třeba poradí, počkej. A nebo byste mi to mohli aspoň říct, abych... Nové brambory s Ajvarem. To nevadí, mě by zajímalo, co lidi na to řeknou. A jo, hele, takhle to. A Ajvarová pomazánka. Pomazánkové máslo, čerstvý sýr, jemný Ajvar Podravka. No to je, mě by spíš zajímalo, na co by to lidi využili. Když by na pizzu by to mohlo být dobrý. No ale baklažán a tam... Lilek. Na pizzu. No tak jsou tam rajčata, tak... No rajčata jo, ale jako papriková pizza. A co no? To bych asi jako... Speciál. Tak to bych asi nepřežil. Hele, linecký cukr ze špaldový mouky. Ale nevadí, ale prostě zajímá mě váš názor na ten Ajvar jemný, kam byste ho použili, jestli ho někdo používáte, nebo tak strašně by mě to zajímalo, takže bych byl rád, kdybyste mě to napsali dolů do komentáře, abych věděl a jo, dozvěděl se o tom víc. No, já bych to asi na nic moc nepoužil. No tak tenhle ten boxík, já teda moc nadšená nejsem tentokrát, nic mě neuchvátilo. Já bych řekl, asi úplně nic, no. Za mě jo, protože já jsem tady v takových těch typických věcích, jako je to Fruitimo, ty tyčinky, ty tyčinky mám rád, tady ty hmoty, jakýkoliv. A i prostě ty čaje, čaje, když člověk nemocně, tak jakýkoliv čaj prostě do sebe dostane, že je to jakoby super. Jako jo, dobrý věci, ale nic, co by mě úplně ohromilo, z čeho by byla úplně mega nadšená, nebo mě to překvapilo. Prostě takový jako
klasický věci, no. To máš takový, že jsi taková moc vybíravá, že by se radši takový zdravý věci, takový ty suš, takový ty ovesný a tak, takový ty, já jsem prostě takový ty praktický věci, které se hodí k čemukoliv. Já strašně nemám ráda tady tyhle ty konzervovaný... Jako s tou Ajvaru jsem spíš směsi jako... paprikový a takový, to je úplně nesnáším. To já bych jako neříkal, že to nemusí být špatné, já bych spíš řekl, že nevím na co to je, jestli to někdo jedl nebo to, spíš by mě to zajímalo, spíš jako zajímavost by mě to tak jako bral, takže já to nehodnotím jako, že by to bylo špatný, ale spíš jako by zajímavosti, spíš jako, že si nevím, rozšířím no. Obzory jako v tady těch věcech, takže za mě jako by paráda, protože já tady ty obyčejné věci mám rád a nevadí o mě to. Já mám taky ráda obyčejné věci, ale nevím, tady zrovna jako nic mi úplně nepadlo do jakože ta mouka je super. Tatarka, ta se nikdy nestratí, to jsou to takový běžný věci, no, ale nic, co bych chtěl, by bylo úplně wow. To ne, ale tak obyčejné věci i stačí k tomu a jo. Myslím, že teďka už je úplně jedno, co tam brandu zdá, hlavně když se nebude opakovat, to je jediné, co mě na tom vadí, když se hodně se tam pokud jako to droždí, teda to je furt okolo. To jo, ale není to, byl třeba minulý box, nebo jestli to byla náhražka toho boxu, nebo nevím, jak to bylo minule, že přišli v jednom balení boxu, jakoby bramborky, stejný, úplně ten stejný, a bylo to jenom obměnění v objednou věc. No, občas se to stane, že se to tak jako sejde, ale tenhle box mě jako nepřišel až tak úplně bombovej. No, tak já doufám, že se vám video líbilo stále a my se s vámi těšíme zase u nějakého dalšího, mějte se krásně a zase příště, ahoj! Čau!